Bylo by to velmi zajímavé, opravdu 200 metrů před cílem je velká kaluž a bylo by to opravdu drama. Právě teď bylo odstartováno, muži jedou na nějakých 65 a 60 minut, tak jak to spočítají rozhodčí a už tady si jezdci dávají dopředu, letí okamžitě s číslem 2 Michal Boroš a ještě před ním z té levé strany Jakub Skála, tedy oba dva v těch černo-žlutých svítivých dresech, stáje Čes Cyklotým Tábor, začali nejlépe. Po nich tam jde v tom ostrém sjezdu, čtvrtý je Bína, na 5. pozici potom s číslem 10 Adam Ťoupalík, teprve 18letý chlapec, který ale jezdí už v belgické profistáji a má dobré výsledky ve světovém poháru mladých. A Šimunek nikde. Radkovi se start evidentně nepovedl, ale závod je dlouhý, je těžký, takže... Ťoupalík 9. a Skála 10. takže už v Belgii dokázal Nipl porazit jak Jakuba Skálu, tak i Adama Ťoupalíka. Dnes začal velmi z ostra. Pokus o překonání překážky, ale Sven Nice, ale ještě se z toho docela Nipl otřepal rychle. Tím, že skákal Boroš ten tady ve Slaném vyhrál v loňském roce a možná mu bude zdejší okruh svědčit. Skála táhne tu druhou skupinu, má za sebou Bínu, Ťoupalíka a Nipla, který evidentně zpomalil po tom pádu. Potřebuje se trochu srovnat, zase chytit rytmus. Pro kluky z Tábora je určitě důležitý titul získat do týmu, takže oni si možná trošku pomůžou. A Skálovi stačí na celkový pořadí být pouze druhý, třetí, čtvrtý za Borošem, takže zatím scénář pro něj dál. Radomír Šimunek by se měl, stejně jako Šimunek, i on dlouho čekal na mistrovský titul, ale nakonec se ho dočkal. Martin Bína byl už 5krát stříbrný mezi léty 2002 a 2013. Kromě toho získal ještě jednu bronzovou medaili, takže až dá se říct na 7. medailový pokus se trefil Bína v Lošticích. Loni porazil Boroše a Kiziváta. Vojta Nipl, který si v této chvíli razantním způsobem promohl a prosadil se v tom těsném souboji s obhájcem titulu Martinem Bínou. A především by měl k dobru tu výhru v tom hlavním závodě sezóny na mistrovství republiky. A Boroš zatím jede strojově, vydal se za ním Vojtěch Nipl, který se evidentně otřepal z toho pádu. A tady se podíváme na další karambol, který potkal závodníka s číslem 34 a to je Daniel Janata z týmu Johnson Controls, Mladá Boleslav, a bylo tam nahromaděno další 3 závodníci ještě. Nipl výborný biker, ale také slušný cyklokrosář, bohužel dnes to nebude jeho den. Tomášovi určitě dochází v závěru cyklokrosové sezóny, že on absolvuje na doraz celý léto na bajkách, takže jet plnohodnotně 2 disciplíny už není tak jednoduchý. Ano, cyklokrosaři většinou vnímají to léto jako přípravu a většina z nich vyráží na silnici. Někteří stále ještě preferují horská kola, ale silnice určitě hraje prim pro cyklokrosaře. No a Boroš už nemá takový náskok na bedně a je to pro ně extra motivace navíc a jako by jim zlehkly nohy. Na trati se pohybuje reportér Jiří Kalemba a má pro nás první informaci. Aktualita se týká Radomíra Šimunka. Svůj den, myslím si, že už by byl v téhle skupince, ve které je Nipl, Boroš a také Ťoupalík. Tedy 2 jezdci kategorie do 23 let a jeden, který přestoupil mezi muže teprve v letošním roce nebo v této sezóně. Takže mládí vpřed. Když to elitáci chlapi startují až o 4 hodiny déle, ve 3 hodiny odpoledne, takže mají čas na přípravu, je to takový všechno pozvolný, rozvážný a mluvím z osobní zkušenosti, je to opravdu těžký ten čas si přehodit, máte nějaké rituály, na které jste zvyklí, ať už se týká jídlo, obětí trati a tak dále. A pro tu elitu je to opravdu hlava nastavená na vítězství závodu a režie je úplně jiná, že prostě ta motivace tam není. Upřímně pro profesionála, který ho zajímá titul, pak druhý místo je největší prohra, je to první poražený a
není to nic příjemného dál v tom závodě usilovat. Kor takhle těžkým, kde opravdu pak jede sám až do konce závodu. Adam Ťoupalík je prvním rokem v kategorii jezdců do 23 let. Ještě loni závodil jako junior. Může to na něj trochu dolehnout tím, jak se bude blížit cíl závodu. Přeci jenom ještě loni jezdil na 40 minut, získal dobru nějakých 10 vteřin. A dokonce zbývá kolo a půl. Adam opravdu neměl v závodu co ztratit a čekal jenom na nějaký zaváhání, nějakou chybičku a velmi chytře využil okamžiku, kdy Vojta Nipl měnil kolo a zadarmo získal nějakých 10 metrů a dostal ho pod tlak. Ale Nipl zase medaile, protože odstup Michaela Boroše na třetím místě od druhého Vojtěcha Nipla je také docela výrazný a za Borošem se nic neděje, tam někde jezdí osamocen čtvrtý Jakub Skála. Už asi žádné drama nemůžeme očekávat. To je právě Michal Boroš s číslem 2. Vítěz závodů v Lošticích, v Uničově a v Milovicích. Když už se měl prohrát, tak s Bídou nebo se Šimunkem a ne s 18letým Ťoupalíkem, ale tak to prostě dnes je, tak to fungovalo. Adam Ťoupalík je obrovskou senzací letošního mistrovského závodu, který se konal na plochodrážním stadionu ve Slaném. 18letý chlapec si jede pro velkou zlatou medaili z mistrovství České republiky. Už je v cíli. Velký výkon a zasloužené zlato. Když Boroš vlastně byl nejlepší mezi muži, tak asi nemůže jezdit v tom dresu. Na počest nového šampiona a Bohužel u nás muži do 23 nemají svůj vlastní závod. Tak teď ve Slaném státní hymna na počest vítěze a poté vyhlášení Toyota Cupu.